Jak narýsovat osu úhlu a co k tomu budeme potřebovat? Potřebujete jenom kružítko a ta osa úhlu, kterou tam narýsujeme, tak ta nám ten úhel rozdělí vlastně na dva stejné úhly poloviční. Do kružítka vezmu libovolný poloměr, ne moc malý, ne moc velký. To kružítko zapíchnu tady do vrcholu toho úhlu a udělám oblouček. Tak a teď ta kružnice, co jsem tady udělala, mi vytla dva body na těch ramenou. Průsečík toho obloučku a toho ramene. Tady je jeden bod, tady je druhý bod a ty my teď budeme potřebovat. A z nich budeme dělat další obloučky. Ale teď ty dva, co budeme dělat, tak musíte dělat stejně, uh, stejným poloměrem. Nesmíte si s tím kružítkem hýbnout, nesmíte to zavřít nebo otevřít. Teď ještě jo, teď je to jedno. Tenhle můžu udělat jak chci velký. A teď nastavím si nějaký poloměr do kružítka, zapíchnu do jednoho z těch průsečíků a dělám oblouček doprostřed, doprostřed toho úhlu. A teď s tím nehýbnu a musím úplně stejným poloměrem udělat oblouček z druhého bodu. Tady z toho druhého průsečíku. Tak. No a teďka už jenom spojím tady ten bod, co mi vyšel, průsečík těch dvou obloučků, s vrcholem toho úhlu a mám osu úhlu. Hotovo.